příběh se začíná odehrávat po první světové válce, která skončila v roce 1918 a vymezila nové hranice celé Evropy. Rakousko-Uhersko se rozpadlo na několik menších států, včetně Československa. Po letech snažení dostali Češi i Slováci to, o co tak dlouho usilovali. 28. října 1918 byla vyhlášena samostatná Československá republika. Nejvíce se o vznik Československa zasloužili tři lidé. Bývalý říšský poslanec Tomáš Garrigue Masaryk, slovenský politik generál Milan Rastislav Štefánik a diplomat Edvard Beneš. A právě Tomáš Garrigue Masaryk se stal prvním prezidentem Československé republiky. První republika, která trvala až do období začátku druhé světové války, byla plná budování reform a nastolování správného fungování nového státu. Nezávislá Československá republika byla hospodářsky nejsilnějším následnickým státem Rakouska-Uherska a průmysl zde zkvétal až do období velké hospodářské krize v roce 1931. Oživení hospodářství došlo až na konci 30. let s přísunem armádních zakázek. Tento přísun předznamenával začátek druhé světové války. Druhá světová válka sice oficiálně trvala od roku 1939 až do roku 1945, ale pro Československo začala válka již o rok dříve Mnichovskou dohodou podepsanou roku 1938, ve které nás zradili naši spojenci a odevzdali Sudety Německé říši. Postupně část území naší země obsadili i Poláci a Maďaři. 14. března 1939 se od Česka odtrhlo Slovensko, o den později Němci obsadili i zbytek republiky a Československo přestalo existovat. Vznikl protektorát Čechy a Morava. Válka ale naštěstí netrvala věčně. 8. května 1945 podepsala německou kapitulaci a 9. května dorazila sovětská armáda do Prahy. Do Československa se vrátil prezident Beneš a začal vládnout formou Benešových dekretů. Následně bylo z Československa odsunuto na 3 miliony sudetských Němců. V roce 1948 přijal prezident Beneš demisi a Československu začala vládnout komunistická strana. Vítězný únor 1948 znamenal nástup komunistické strany a rychlé upevňování její moci. Spustila se železná opona, která rozdělila Evropu. Začalo se ve velkém znárodňovat, zavírat i zabíjet. V komunistických věznicích postupně skončilo přes 200 tisíc lidí a 248 jich bylo popraveno. Rok 1968 přinesl velké naděje. Do čela KSČ byl zvolen Alexander Dubček, který chtěl představit socialismus s lidskou tváří. Demokratizace společnosti se začala rozbíhat a do centrálně řízeného hospodářství se soudruzi snažili zakomponovat také trochu podnikatelského ducha. Demokratizace se však nesetkala s pochopením sovětské strany. 21. srpna roku 1968 napadla vojska pěti zemí Varšavské smlouvy Československo. Již v roce 1988 začali lidé protestovat proti komunistickému režimu na velkých demonstracích. V roce 1989 při Palachově dýmu začaly protesty získávat na intenzitě. 17. listopadu se vydal pokud studentů z Albertova na Vyšehrad a do centra Prahy. Soudruzi zde udělali poslední osudovou. Po prvním studentskou demonstraci nechali rozehnat za pomocí policejních těžkovinců a obrněných transportérů. Revoluci se už nedalo zachránit. Vysoké školy a divadla vyhlásili stát. Občanské fórum zahájilo jednání s komunistickou stranou o předání moci a vypsání svobodných voleb. Povedlo se. A 29. prosince 1989 byl prezidentem zvolen Václav Havel. Již delší dobu panovali
mezi Čechy a Slováky neshody. A když volby federálního českého i slovenského parlamentu v červnu 1992 na Slovensku jednoznačně vyhráli zastánci slovenské samostatnosti, bylo jasné, že snahy o rozdělení ještě posílí. Václav Klaus a Vladimír Mečiar podepsali dohodu o rozdělení Československa. Československo zaniklo 1. ledna 1993. Česká republika vstoupila do Evropské unie dne 1. května 2004. Společně s námi přistoupilo do Evropské unie celkem 10 nových členských států. Současná Třebíč je městem s bohatou historií. Město láká návštěvníky nejen jedinečnými památkami, které jsou od roku 2003 zapsány na seznamu UNESCO, ale také okolní malebnou a čistou přírodou. Místní krajina nabízí ideální podmínky k aktivnímu odpočinku. Třebíčtí obyvatelé s láskou pečují o své město již po mnoho staletí tak, aby bylo přívětivým domovem pro současné i budoucí generace. Tento rok je to již 100 let, co vznikla Československá republika, ale historie našeho národa i našeho města trvá již celá staletí. Naše minulost nebyla vždy jednoduchá. Proto si uvědomme, že žijeme v úžasné době, v krásném městě s bohatou historií a kulturou. Nezapomínejme na to, co všechno museli naši předkové pro náš hlavu.